Jak to jede? Sedí jako přibitý. A co to automatické řazení? Je čilé a přesné, dobře reaguje. Co se stalo? Ale nic, jenom jsem se zasnil. Je tam hromada kamení. Kde? A co to bláto? To byla hračka. Za chvíli jsem u tebe. Tak co? Víš co? Radši se projeď sám, abys uvěřil. Hilarious. The world's toughest ATVs.